nejistá, ty parchante! Kašlu na to, co to máš na sobě za humus. Musíme najít tu holku. Můžeme se domluvit po dobrým, nebo taky po zlým. Brando. Nechtěla jsem, aby mě někdo takhle viděl. Sakra. Jak je mýmu chlapečkovi? Je v pořádku. Tvůj kluk je v pohodě. No... Co se to tady vůbec děje, Brando? Jsem tak strašně hladová, Byle. Hrozně hladová. Nevěděla jsem, že někdo může mít takovej hlad. Mohl bys mi podat kousek té vačice tamhle? Jenom kousíček. Měli bychom tě dostat rychle do nemocnice. Co s ní kruci budou dělat ve špitále, Byle? Proč to dělá? Ta koule se zvětšuje. Sklidni se. Řekněte jí, ať toho nechá! Bolí to, ty krávo! Pane bože! Pomozte mi! Byle! Ty malý smeci mě trhají na kusy! Ten parchant nás. Kde je lehká kola? Řekl jsem přece tvý sekretářce, aby mi laskavě přibalila kolu lajtku. To je jediná kola, co mám rád. Zatracená Brenda praskne jako balón a červy ničej mý kamarády. Lidi na mě plivají kyselinu, co se mění v sejra a teď tu není žádná zasraná kola. Ježiši Kriste, Jacku, nech mě řídit.